Zajímáte se o životní prostředí? Samozřejmě. Jaký máte názor na životní prostředí ve Frýdlantu nad Ostravicí? Životní prostředí je takové, jaké jsou jeho lidé, kteří tady žijí. Je podle vás počet kontejnerů ve Frýdlantu dostačující? Je dostatek. Samozřejmě jsme ochotní a schopni a děláme to pružně reagovat na potřeby lidí. Je poblíž vašeho bydliště kontejner na elektroodpad? Přímo ne, ale to není problém. Elektroodpad si odvážíme, to co není tak často. Zapojili jste se někdy do hromadného úklidu města? Líbila se vám tato akce? Zapojovala jsem se. Co si myslíte o novém zákonu EU, který zakazuje jednorazové plasty? To už mělo být dávno. Víte o nějaké černé skládce ve Frýdlantě a jeho popokolí? Kdybych věděla, tak hned tam pošlo naše lidi z životního prostředí. Zaslouží si podle vás Frýdlant přezdívku Brána Beskyd? Pokud ne, tak proč? No já si zaslouží už díky své lokalitě, svému umístění. A jestli díky své čistotě si zaslouží, tak to je už vlastně i na občanech. Myslíte si, že tento projekt město, ve kterém chci žít, je užitečný? V každém případě, protože si uvědomíme, že jenom na nás záleží, jestli chceme žít v pěkném, krásném prostředí.